Tak, Alžběta Tykmanová z Gymnázia na Pražačce bude první, kdo vystoupí. Děkuji. Děkuji. Tak jo, já bych chtěla přivítat všechny, kteří zůstali a počkali si, jsem ráda, ale zároveň mi nevadí taková soukromnější prezentace. Takže jak už zaznělo, moje jméno je Alžběta Tykmanová a jsem z Gymnázia na Pražačce a dneska budu povídat takové osobní zkušenosti s psychickými problémy a to konkrétně s bipolární afektivní poruchou. Takže okrajově zmíním nějaká fakta, co to je, zaměřím se na rozdíl mánie a deprese a primárně budu mluvit teda o svých zkušenostech, o svých projevech a také o hospitalizaci a vlastně návratu do současného života a tak. Takže bipolární afektivní porucha, jak jistě víte, je duševní onemocnění, projevuje se nejen změnami nálad, častými výkyvy, které můžou i přetrvávat. Jsou tam samozřejmě i výkyvy v aktivitě a energii. A samozřejmě jsou to jako nekontrolované projevy, které často nemají ani nějaký vnější podklad. A může jít teda o různě rychlé cyklení. A tady na dalším slajdu je graf, který mi přišel asi nejpřesnější. Zhruba jak může probíhat takové střídání epizod. Zkušenosti, které budu mluvit později, asi vychází, že jsem spíše ty první, kdy jsem vlastně zažila silnější mány než depresi, když deprese samozřejmě probíhá také. Modrá čára znázorňuje prožívání lidí, kteří trpí pouze depresí a zelená čára je prožívání běžného člověka. Takže já se zaměřím první na many, která, jak říct, mám s ní znatelnější zkušenosti. A je to teda euforický stav, kdy se člověk cítí tak jako nadnesen, všechno je růžové a můžu rovnou začít mluvit o první zkušenosti, která byla v lednu 2020, kdy jsem vlastně byla 14 dní doma kvůli nějaké nemoci, asi chřipce, což se mi moc často nestává. A měla jsem hodně času o sobě přemýšlet a tím se asi, a měla hodně jako energie na zbytek, protože jsem nic moc nedělala, takže ta energie začala tam nějak přebývat a na to, že mi bylo asi 14-15 přelom, tak jsem vlastně jako spala i třeba 5 hodin denně a přišlo mi to v pohodě, nebo jako nevadilo mi to, prostě jsem nepotřebovala tolik spát, pak už jsem nemohla třeba usnout i skoro vůbec a to byla taková jako hypománie, neberu to příliš jako manický projev, protože to nevystoupilo v nějaké horší. Byla to taková ta optimistická část ještě, kde vlastně jenom jsem jako mluvila zrychleně, chovala se hodně zrychleně a rodina si asi začala všímat, ale ještě to jako někomu nebylo zase tak divný. Vlastně jsem nevěděla, co se děje, ale připadala jsem si úplně osvíceně, jako, že vlastně mi začalo všechno dávat smysl. A takový stav samozřejmě netrval věčně. Jo, byla jsem hodně aktivní, takže jsem se furt učila na ty testy, co jsem měla psát v pololetí. Akorát, když jsem pak přišla do školy, tak jsem dostala z testu 4, což jsem byla dost překvapená, protože jsem se hodně učila, ale tam přišel ten, když se vrátím k tomu grafu, přišel ten rychlý spád, kdy jste vlastně na vrcholu a pak už nemáte kam stoupat, takže jdete dolů, ten spád byl rychlý, byla jsem v šoku a bylo to zejména z toho důvodu, že jsem se nemohla soustředit. Jako absolutně, takže jsem moc nevnímala, co dělám a byla jsem v šoku, ale ten stav rychle odezněl, vlastně pak bylo takový období remise, to mám tady, bezpříznakové období, takže to trvalo celý ten rok 2020 téměř, jo. Pak přišla karanténa někdy a ty začátky byly taky v pohodě, možná měla jsem na to nějaký homeopatika jenom, takže jako dejme tomu, že to odeznělo. A pak se to vrátilo, opačný protipol se teda vrátil na konci roku 2020 prosinci, nebo přelom listopad prosinec, kdy už ten další rok už ty učitele byli trošku zkušenější s tou technikou, takže ta online výuka začala být těžší. A
byla tam teda, přišla taková deprese, kdy jsem prostě se hodně uzavírala, nechodila skoro někam, prostě jsem, zašla jsem se furt hroutě a berčala jsem třeba 4 hodiny denně, prostě jsem se tak jenom jako v pokoji a moc jsem nejedla, že jsem ani jako nevycházela z pokoje, což i u té manie platí, že jako jsem si myslela prostě, že jako nepotřebuji jíst, že spánek je proslabý a co si co člověk říká, ale samozřejmě to není pravda. Takže se vrátím teda k té manii, která se mi objevila opět po roce, vždycky v lednu nějak, v roce 2021, která jakoby začala a ten růst byl už byl daleko rapidnější, takže to asi začínalo hodně podobně, že jsem měla jako přebytek energie, moc jsem nespala, protože jsem nepotřebovala spát, ale pak už jsem i spát nemohla ani, když jsem chtěla. Bylo to docela náročné, protože vy vlastně máte tu mentální energii, ale už vám třeba dochází ta fyzická, takže jakoby tak jako omdlíváte, nebo máte takový jako vždycky před očima někdy prostě. Jsem byla taková paranoidní, že jsem i viděla nějaké věci. Byla jsem hodně zrychlená a už tehdy, jakoby, to měl 2020, třeba si jako někdo z rodiny všiml, tak byly tak jako, tak zkus meditovat, jo. A teď už prostě tohle úplně nepomáhalo, takže zkoušela nějaký prášky, ale asi ani to nebylo dostačující, takže vypadalo, že to nepůjde vyřešit snadno doma, tak moje rodiče teda na konci toho ledna 2021 rozhodli, že pojedu do psychiatrické dětské nemocnice za mojí paní doktorkou, ale no, tady mám, ale neřekli mi to upřímně. Já jim to nedávám za vinu, myslím si, že se báli, že bych prostě nespolupracovala jednoduše a takže mi to neřekli, ale byla jsem jako, že pojedu za paní doktorkou prostě na konzultaci jako a byly takový jako, a vem si věci na 2-3 dny, no. Jako nedivím se, že jim to neřekli, ale v té době jsem byla tak vyplá, že bych to stejně asi nějak nevnímala nebo neřešila, tak jsem prostě zbala věci. A jela, jsme jeli a no 2-3 dny, tak se tam byla, staly se z toho přes 2-3 týdny, tak jsem tam nakonec byla skoro 3 měsíce, což byla jako delší doba o dost, než jsme všichni čekali, ale bylo tam mě kvůli tomu, že jako stanovit léčbu je asi nejtěžší, aby jako seděla, aby bylo co nejméně těch vedlejších účinků a ale jinak jsem byla docela poslušný pacient, takže nevím, ale bylo tam hodně dětí, bylo nás hrozně moc v tom. To už byla ta karanténa v plném proudu, to už bylo, spoustu lidí začalo mít třeba psychické problémy v té době, takže to hodně sedí a i ten věk 15-16 je někdy typický pro začátky projevu. Takže, ale jinak diagnoza jako taková, to už jsem věděla poměrně dávno, nebo měla jsem dost jako předpoklady jakoby kvůli nějakému rodinnému základu a taky jsem si v tom roce 2021 udělala jakoby asi ve 2 ráno test, jakoby, jestli mám tu bipolárku, i když už jsem to jako tušila. A ten test jako přišla prostě jenom SMSka, jakože prostě děkujeme za jak vyplnění dotazníků 70 korun. Bylo jako, aha, ups. A ten výsledek stejně nepřišel, ale už asi to znamenalo, že značilo, že máme nějaký jako problém, ale tady jsem to nebrala tak vážně, ale v tom roce 2021 už se to projevilo více, takže jsem tam vlastně šla s tím, že jsem tušila, že mám nějakou takovouhle diagnozu, ale tam se trvalo, než se to teda potvrdí. Dělali mi různé testy, vyšetření, terapie a tam teda jako stanovili léčbu, kterou mám v podstatě i doteď. A takže ta medikace a režim je opravdu důležitá. Zkraje prostě, když člověk nemůže spát třeba 3 dny, což mě tam asi dostalo hlavně. Pak prostě člověk nasadí nějaká antipsychotika, nebo v podstatě fungují i jako léky na spaní, takže to rychle zabralo a pak začínala pravidelně spát třeba v 9 až 10, protože ten rok mi to tak vydrželo, teď už to tak samozřejmě není. Člověk prostě jde s tím proudem a ty nároky od té školy, že jo, byly docela vysoký, nebo i teďka to není úplně jako snadný, ale to samozřejmě, když jsem teda vrátila se do školy někdy v tom dubnu a na začátku dubna a pak byla teda ještě, pak už nebyla karanténa, prostě vrátili mě ani do školy, tak to bylo jako o dost těžší najednou pro mě, že jsem fakt měla pocit, že jako nic nestíhám a že prostě známky se začaly rapidně zhoršovat, ale to jsem nějak přestala řešit, pro mě bylo fakt asi důležitější to psychické zdraví v té chvíli. Takže
takový klasicky, no dneska už je to prostě tak, že jsem často unavená, ale asi to způsobuji tím, že prostě ponocuju, ale k žádným návykovým látkám jsem samozřejmě nesklouzla, ale hodně lidí v mém okolí k tomu měli tendence, i tam třeba byl důvod, proč byli v té nemocnici také, takže to je to, co mě uchránilo vlastně před nějakým horším prožíváním, byl asi ten jakž takž režim a ty léky a ta podpora těch přátel. Takže já vidím, že se nám naplňuje čas, tak jenom nějak rychle shrnu. Takže život je občas boj, ale jak říká jeden můj učitel, snadný život nám nikdo nesliboval. Děkuji. Jo, já pardon, až se to mluví? Jo. Jo, mě to vypli. To jsem asi měla. Pardon, myslíte, že já se omlouvám, můžu ještě na chvilku vrátit tu prezentaci? Děkuju moc, já jsem nevěděla, jak to bude probíhat, tak kdybyste měli zájem na další dotazy, které třeba nezazní během diskuze, protože předpokládám, že třeba nebude čas na všechno, co by vás zajímalo, tak se neváhejte zeptat na mém Instagramu a případně na Messengeru můžete napsat, co vás zajímá, tak jestli bude jakoby skopírovat ten QR kód, tak můžete zkusit, nebo nejít jako Unstable Gravestone. A to už bude všechno ode mě opravdu a moc děkuju za pozornost.